Teď jsem zase takový, jako že bych potřeboval tu sebevraženou vestu, víš, ty vole, no. Je zase front. Tady? Na půl. No. Jo, to je nějaký kavr, jo? Jo, prostě, a sofťák. No. Já potřebuji potáhat, jako vůbec co tam neznám, víš co, úplně jiná země, všechno jinak. Jo, okej. Tak takhle to začíná. Fuck. Já se, já tam nejdu, vole. Já běžím do bedáku, co jenom. Oni nahoru nemůžou, jo, budu mít jenom spodek prý. Nemůžeš nahoru? Já jsem to prolejzal a tam jsou nahoře zabarikádovaný dveře. Aha, co jsi něco dělal, jo? To je blbýtko, jo? Já jsem no, to je tenečky, jo. Já jsem vám dole, můžu být. Ten baráček. Nahoru, jo. Jo, ten baráček, tady takhle spodem pod k tomu baráčku. K tomu malýmu. Jo, před náma. A musíte spod to, spodem, jo. Tak jo, Mike, asi jo, tak jdem. Jsem tady. Nějaký HPčko. Zobrat. Kuzíček. Jo, byl tady hned vedle, vole. Jeden minus. To běhaj. Jo. Ne, to oproti. Jo. Jo. A vidím se červenou, ty vole. Myslím, že jde mrtvej. Jo, tady odchází. Jo, kde? Byl tam tři, tam jsou ještě dva. Jo. Že jsi mrtvej! Jsem tě teď zabil! Ne, já jsem ho zabil, já jsem přišel teďka na respawn, debile. Co děláš? Hej, fakt? Jo, počkej, aha.
Ale on je respawn po jednom. No ale to není můj respawn. Kurva. To jsi ten jeden jedinej, který si to odskáče, vole, víš co? To víš, já mám hotovo. Jo, asi jsem přišel, no. Dobře, dobře ty, ale kde máš červenou? Ty pičo, ale dobrý. Kam jde ty vole, kam mi běží do píče, ne? Protože mě furt sílí ten můj. Hezký. Možná mám splněno, chlapci. Na to obkrop. Tamo, dobrý. Ty pičo, jak na kolika tam byla jenom, trval jsem s tím. Byl to poslední hra, píše zahraj. Víš to? Já se jíždám vlastně... Máš to furt zapnutý, to střílení, nebo to vypínáš? Proč on tam zapnutý furt? Pojď, pojď. Pojď, pojď za mnou teď. Vy? Takže jak? Jsi další kolega. Čau. Uklidni taky, že dneska je to v pohodě. Dneska si jen tak jako plácáme tady. Já to vidím, nevím. Dobrý. No, viděl holka. Tak. Kde jsme tě volali, no? Z druhé strany. Jdem. Kolik je respawn? Solo? Jo, OK. Já jsem tam byl sám, to jsem fakt si ne. Takže, když umřeš, tak se otočíš jenom. To má asi baráku. Je to naši, jo. Tak tři. Pojď. Jak to čistěji, co? Já to stále musíme dávat. Já znovu obejdu. Ještě jeden náš baráku tamhle. Chápeš? OK. Dívej se takhle, takhle tady se dívej, na ten vršek, jo. Na to občas procházej, přes to. Ale asi můžete, pojď. Dobrý, jo. Tady pojď, asi sem. Bacha, jo. Jdem, pojď. Hlam. Pojď. Kus. Teď, pojď. Pojď. No to tady asi v tom červeným barát. Jo. Tady jo, před náma, jo. Jo, ve vodě? Nevíš? Co? Ve vodě? Nevíš? Po tom běhu a na natočení byla. Tady ve měří, kdo je od nás?
Byli tam, myslím. Tady jsou dva. Jo. Tak vás může orozit, tam ten svach nahoře. To už se nám bacha, tam nejdou. Takže já si kliknu, ty se dívají nade mě, jo? Rána. Ne, nada, nada. Okno, prý okno. Jo, já jsem se s ním dal zájemně, že já jdu. Jo? Takhle budu to potírat, vole. Pojď sem. Tak pojď. Ty máš to, pak. Stihla jsem to. Stříj z toho hlavního okna. Ty vole, ty máš kuliček. Tobě to jde. Hele. No, furt jde. Furt jde. Ti řeknu. Teď můžeš. Vidíš je? Vidíš na ně? Teď musíme sednout dolů a tam teď projít. Hop, hop. Výborně. Pojď sem, pojď. Pojď. Poletej, poletej, holem. Pacha tady, jo, ty okna, před náma. Jestli chceš, můžeš tam na tu baráku přebíhnout, prostě je z okna. Jestli chceš. Co si začnu do baráku? Ne, přebíhni, já tě pokryju. Přebíhni tam. Můžu? Jo, teď. Schodí se tam, jo? Honem, honem, honem. Ty vole. Může posl. Má hodně kuliček, frajer. Jsem horoleder. Klidu. Jsou tam, jo? Jsem trénovat, pojď nechý tady v rohu. Hej, teď jsi taky jedno, hej! Ty dezertér, vole. Ty píči, dej mu zásobník. Tak se nemá, jo, kukej, hele. Čím to má, co? Přichopat, vole, prostě takhle běhne do místnosti, kukej. To posunujeme limity. No. Ty nesmysl, nejde to je. Ty pár dole.
No co mám dělat? Kam? Kam? Kam nic. Jdu dolů? Můžu házet ještě. Pojď tady dole, ty vole. Tady je. Můžu jednou. Jdu piči. Dostal, vole. To tady, jo? Jo. Tak jo. Teď tady mám pro vás malou ochutnávku, jo? Takhle jo. Výbuch. Ještě tam zavolili, už to? Už to zavolili. Jsem trošku vyprasil, vole, asi 5 lidí, 6. Už tam polezou. Máš jednoho, jo? Živej furt. Jo, to vidíš. Jsou chycený, co dole? Pojďme tady je, vlastně stejně. Tohle líbá. Já natočit můj vítězný tanec, vole. No. Jako, to je 360 no scope. To je tak. vítězný tanec. Pacha, u ní. Tohle má nechat, ty vole.
Jo, odejdi. Chtěl jsi dělat čaj, jako padlej. Jako padlej, ne? Já se zase vrátím. Bouká, ne, taky jednou. Jo, jo. To dobu je nuda. Dobrý to bylo. Hezký. Ty dva tady mumice a tenkrát tam to krásně. Ty bacha, vole, ty pičo. Já jsem to házal sem. Já jsem to házal sem, já jsem si šipnul, jakoby, pum, tak zpátky, že jo. No tohle všechny ty střepy, co jsou v tom ISO. Ještě mám pět, a ještě mám jedna. Jo, jo. A ještě dva límy, mám. A tohle týpek, z toho nic nevyletělo. No. Kam to bylo, vole, granát, kámo, jsi to viděl až nahoru, ty vole, stolitej koulo. Že on tam zůstal v té místnosti, že jo? S kým jsem se to dal? Dobrý? No, mám se sekelý záde. Jo? Tady tady je mrtvá, jo, tady. Mrtvá tady, jo? Mrtvá, nestílej.